Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Odyssey. No a za kamerou jsem udělal nějaký ty lodní bitvy s tím, že jsem teda nazbíral materiál, nějaký to nový vybavení. Sejmul jsem dokonce i toho kultistu, který byl na té lodi a měl úroveň 16, tuším. A tím pádem jsem teda i vylepšil naši loď, vzhledem k tomu, že jsem získal nějaký ty potřebné suroviny, takže je tady vylepšený hod oštěpem, salva šípů, koše na oheň a samozřejmě troub, ještě možná tadyhle nějaký věcičky. A s tím, že bych teda mohl ještě vylepšovat dál, akorát jediná věc, co mi chybí, jsou tadyhle ty starověký tabulky, kterých nemám úplně dostatek, takže tím pádem budeme muset nějaký sehnat, aby jsme udělali další upgradey. Každopádně teďka už se s tou lodí bojuje o hodně líp, o hodně snadněji sejmete nepřítele, protože ty upgradey jsou tam opravdu znát, takže jenom takový info, co se teda dělo za kamerou. No a my můžeme jít na další úkol, a to promluvit se tadyhle s Barnabášem, takže nebo Tektónem, kruci. Pirate! They killed most of us, but they took my brother. Please, you must help him. I'll help find your brother, sailor. I'm not a sailor, I'm a carpenter. So is my brother. Our father taught us. Interesting. Our ship could use a carpenter. I've worked as a shipwright, repaired hulls with holes the size of Poseidon's fist. Please, save my brother, and I'll join your crew. Then it's a deal. Where can we find these pirates? There is an island, west of Iotia and south of Mount Helicon. I hear the sail from there. We'll find these pirates and rescue your brother. No tak fajn, jdeme najít piráty a zachránit jeho bratra. Tohle by teda bylo s tím, že já tady ale nemám žádnou loďku. No, tak jako tak, tohle to teda nebyl Barnabáš, byl to nějaký Tekton. A fajn, požádal nás teda o tuhletu laskavost s tím, že jako na oplátku by se přidal k naší posádce, což si myslím, že je docela cool. No, tak jako tak, budeme se muset dostat na ten ostrov, já tady nikde nemám svou loď, takže nám asi nezbývá nic jiného, než tam prostě doplavat. Což bude možná trošičku komplikovaný a nevím, jestli, nebo nevím, jak ho dostaneme potom zpátky. Tak jako tak, tadyhle sakra nikdy žádnou loď nevidím. Nějakou menší loďku, na který by ho potom vzal sebou. No, když budeme mít štěstí, tak nějakou najdeme tamhle, ale o tom docela silně pochybuju. Tak, zaplaváme si hezky tadyhle. Trošičku rychleji. Můžeme plavat rychleji i nad vodou, nebo ne? Jo, vypadá to, že jo, sakra, na tohle používám snad poprvý, kruci. Za celou tu dobu, no, co se dá dělat? Dojdeme teda tam, zachráníme ho a snad bude všechno v pohodě. Dívejte se na ty delfíny, nádhera. Tak ještě jak ten měsíc tadyhle do toho svítí, ty odlesky na tom moři, skvělý. No, tak jo. Doplujeme tam. Sakra, tohle je dálka a tady vyhle vidím nějakou loďku, to by nám mohla pomoct na cestě zpátky. Tak, fajn, jen se vypořádáme teda s místními, kteří tam pravděpodobně stráží ten. Sakra, dívejte se na ty kapky některý na té obrazovce. Tohle vypadalo dobře. Tak, fajn. No, vypadá to, že tam budeme co nevidět. Jo, teďka to můžete vidět, ty kapky. Toho jsem si nikdy nevšiml, ale je to krásný detail, sakra. Tak, jo. Let's go, už tam vidím nějaký ty postavený věcičky od nich. Budou tam mít nejspíš nějakou tu menší základnu, no, budeme to tam muset vybít. Je to i jakožto otazníček, takže za to pravděpodobně dostaneme nějaký XP, když to splníme kompletně.
V momentální chvíli jsem teda 17. úroveň, zbraně, těžko říct na jaký úrovni mám, ale ne moc vysoký. Chtělo by to najít rozhodně něco lepšího, ale zatím jsem teda vzal nějaký fialví, co tam mám. Tak, oblíbený pirátský ostrov, za to dostaneme něco málo. Je tady jeden kapitán. Tak fajn, sakra, oni tady mají psa. No jo, tak hodíme si jedový útoky a jdeme na to. Tak, tohle by byly tihleti a ještě ty seš na řadě. Tak jo, společně s tebou. Tak, tenhle ten je skoro dole. Tak, jinak bych se měl naučit... Wow, jak tam spadl. Jinak bych se měl naučit používat i ty... Tenhle ten šíp, který teda dá dost slušný poškození. Tak, na tvýho kámoše jsem to nechtěl úplně plýtvat, ale... Ty si myslím, že to dostat můžeš, tak je to všechno, nebo je tady ještě někdo? Vypadá to, že ne. Ne, je tady ještě někdo. Sakra, co tam děláš vzadu? No tak to by nám takovouhle nepříjemnou likvidačku no tak ale kruci, tohle se úplně nevyvedlo, naštěstí nemám dostatek životů na to, aby se tady stihl nějako extra bránit a jo, tohle by tím pádem bylo. Tak, doprovoď vězně do bezpečí, kruci, ten to teda dobře schytal, hele, sorry, já si tady ještě vyberu tuhle tu truhlu, jak to mám kompletní. Tak, plus ještě za to dostanu nějaký XP a ještě tadyhle jsou nějaký drachmy. Tak, zahnutý meč dokonce měl, no a já to všechno potom prodám, takže si myslím, že dostaneme alespoň nějaký ty věcičky navíc, tak. Tadyhle to je. Your brother sent me. That fool. Always sending someone else to do his dirty work. How bad is it? You're going to be fine. You're kind. A terrible liar, but kind. What message should I give your brother? Tell that fool of a brother I... Sakra, no tak toho se nám podařit úplně nepodařilo, kruci. No ale co mu teďka řekneme, to asi nebude žádnej nový člen do posádky, hádám. Kruci. A kde on vlastně je? On by měl být někde... On je tadyhle? Jo takhle, on už je na té naší posádce, chápu. Každopádně já ho mám sledovat, jenže... tam se úplně nedostanu teďka. Počkat, já to budu muset vzít... tadyhle? A přivoláme si tadyhle tu loď asi, ale stejně nemůžu použít rychlý cestování momentálně, protože po mně pořád někdo jde. Takže... Nevím no, chtěl by to asi zmizet tadyhle z toho ostrůvku. Tak, nějaký dřevo. Tak jo, proč po mně pořád jdou kruci? No konečně. Tak, skvělý, teď se můžeme přesunout. Já to ještě zkusím... Počkat, tadyhle co? Tohle je jenom nějaký vrak, já ještě zkusím se přesunout zde, jo, jde to. Tak to alespoň máme pořešený. Pirates took his brother. He'll work for us if we rescue him. Then let's hunt some pirates! Put your backs into it, men! Crawl like the Cerberus is snapping at your heels! Did you find my brother? Where is he? He didn't survive. I'm sorry. No! I curse you, gods! There were no gods on that ship. Only pirates. I begged him to come on this trip. He hated the sea. A spear in my hand often helps me forget the pain. We'll put a hammer in yours if you honor your word. Of course.
There is nothing left for me here. No jo, ale jako lhát mu tadyhle si myslím, že asi by nebyl úplně dobrý nápad. Mohlo by se nám to i dost vymstít v budoucí části. Takže tak, dostali jsme nějaký zkušenosti, kruci, už se blížíme do 18. úrovně. No, tak jako tak, tohle by teda bylo. A my můžeme jít asi rovnou na nějaký další quest. Tadyhle to máme všechno tak nějak splněný, nevím, co je teda tohleto. Jo, tohleto je tahle ta věc, tady je nějaký quest bez posádky, ale to taky nebude asi nic extra, tadyhle to nemáme vůbec probádaný. S tím, že tadyhle máme jaký úkol je dostupný, vylepší kopii, jasný, oči kosmu. Tak, tohle to je, že máme vybrat truhlu, ale tohle bychom mohli udělat teoreticky. S tím, že potom už tady jsou na 17. úrovni nějaký věci, ale tohle to jsou takový ty zdlouhavý. Tadyhle se máme promluvit. Tohle to je taky ale dost daleko. No jasně. Fajn, takže já bych šel asi na tady tenhle ten úkol, tečka. Takže se podíváme na mapu, kde to přesně je. Je to tadyhle. Takže na tohle bych šel, vybereme tu truhlu, uděláme tenhle ten quest. Na ten hlavní quest jako úplně zatím nechci, až bych hitl tu 18. úroveň, tak bych se do toho možná pustil. Ale ještě předtím bych chtěl tadyhle svouknout nějaký vedlejšáky. Takže dnešní epizoda bude, no, dejme tomu taková vedlejší. A chtělo by to sakra nazbírat i ty tabulky, které jsou tuším hlavně v těch na těch stanovištích nepřátelských, takže hádám, že zrovna teďka do jednoho půjdeme, protože tam by se možná měla nacházet ta truhla. Takže uvidíme, no, jestli nás to zavede na nepřátelský stanoviště a nebo prostě na nějaký jiný místo, to se pravděpodobně brzo dozvíme. Takže rychle dolů. Je tady dokonce i vývěska, ale tu jsem myslím už vybíral, anebo jsem teda vybral jenom to nejlepší, co tam bylo. No, mrkneme na to. No a samozřejmě ještě těch drachem úplně tolik nemám, jelikož ty upgrade lodí docela dost stojí. Tadyhle je nějaká zakázka. To bych mohl vzít jako teoreticky. Na to bychom mohli také mrknout. A dalo by nám to nějaký expy. Tak, fajn, teďka se jenom dostat to. Teďka se jenom dostat tadyhle a vybrat tu truhlu. No, jsem zvědavý, jestli to bude velký stanoviště nebo prostě jenom nějaký místečko, který budou střežit tři vojáci, ale hádám, že to tak jednoduchý asi nebude. Tak jako tak to vypadá, že to bude stejně někde na nějaký vyvýšenější poloze. No, tadyhle kruci, no, zkusíme to vyjet s tím koněm, ale na to bych úplně nevsázel, když zatím teda se mu daří dobře. Ale tadyhle už to trošičku pokulhává. Tak uvidíme, sakra, tohle to je ale vážně blízko. Tadyhle to vypadá. Je takhle, vlk. No. Tak jo, tohle to by bylo. 18. úroveň je tam. Jeden dovednostní bod k dispozici. Tak, to je super. Takže, co tady máme? Plamený útoky. To by se možná hodilo. Ale co si dáme tadyhle? Mistr lukostřelec. No, tohle to se mi teda moc upřímně úplně nelíbí. Připadá mi to takový divný, tady tohleto. Mistr plíčení. Tohle to by se hodilo, ale tohle to si vezmem.
Tak, s tím, že teda bych se podíval ještě na to, na tu zakázku. Kde to ale bylo? Tadyhle. No, je to docela dost daleko odsud, takže se podíváme na mapu. Tadyhle. Tak, fajn, tadyhle je nějaká pevnost. No ale my se jdeme soustředit tadyhle na náš úkol. Tak, vezmu si tadyhle koně. Kruci, tohle to jsem úplně nechtěl. Tak, a co tady máme? This area will be well defended. Let's go! No, vypadá to, že tady má ještě nějaký stráže plus truhu. Takže to tady jdeme vybrat. A jen to potvrdíme. No, tohle to by bylo lehce vydělaný drachmy, sakra. A zkušenosti taky. No, parádička, odemykáme novou rutinu. Hele, a jako poslední část, co bych tadyhle v této epizodě udělal, by bylo, že asi zabereme tadyhle tenhle ten outpost. Je docela dost velký, takže si myslím, že to bude docela sranda. Uvidíme, jak to půjde. No a jdeme ho zabrat. Tak, přece jenom potřebujeme ty tabulky, takže mi to ale alespoň teďka hraje do karet. Tak jo, prostě toho jsme nesejmuli, i když je jenom takováhle úroveň. A sakra. No, tak jako tak. Alespoň máme tadyhle hnedka ty prioritní cíle. No, takhle na dosah. Tak, vydá kapitáni, jsou dole. Tak, plus teda ještě výhoda je, že o nás nikdo další moc nějak neví. Cože super, máme tady ještě... Sakra, oni vydrží takovýhle vty. Jo, to je zase tenhle ten. Tak, počkat. No vydá, alespoň tohle to je vyřešený. Tak, ty seš dole taky. Už se nám hnedka tahle ta abilita dobila. Tahle ta abilita se docela vyplatí využívat, si myslím. Tak jako tak, jak ono to tu pokračuje, sakra, ten outpost. To je nějak rozlehlý, že to vede až tamhle? To je divný, sakra, já nevím přesně, jak to tu vede. No, tak jako tak, pozbíráme tady, co se dá. Ale kde to sakra vede? No, já si myslím, že se asi... Jo, tadyhle, aha. Jasný, takže to tady aspoň označíme. Nějaký ty priority, co tady máme. Ještě něco? Tak, počká, tadyhle je truhla. A ještě tamhle něco, ale tohle už k nám nepatří, fajn. Takže máme označený alespoň tohle. Tak, dobrý.
Zajímalo by mě, jestli tadyhle je nějaká ta tabulka, ale není, kruci. Což je škoda. Což je rozhodně škoda. Protože ta by se mi náramně hodila. Sakra, tyhle ty likvidace. Ty stojí za to. Tak jo. No, teďka máme menší problém v tom, že tadyhle je tenhle ten lovec odměn. A to se mi zrovna dvakrát nelíbí. Tak, vezmeme nějaký drachmy. Tohle to je co? Tohle to jsou zásoby. Takže ty můžeme hnedka spálit. Tak, počkej, já si jenom přepnu asi na tady tohleto. A pokračujeme dál. Máme tadyhle ještě teda jedny zásoby, potom tam toho sráče. A nemáme tady sakra teďka dostupnou tu likvidačku, kruci. No jo, co se dá dělat, budeme muset jít prostě potichu. Tak, fajn. Teďka by měla být dostupná, takže... Počkat. Hezky se tadyhle takhle přemístíme. Je cool, že vás to hnedka takhle hodí, je to sice docela nesmysl, ale alespoň jste hnedka na místě, kde potřebujete. Tak, další jsou teda tamhle. Tak, sejmeme ho, vypadá to, že jo. Tak, potřebujeme se tadyhle zbavit co nejvíc těch svináků. Tenhle týpek ani nevím, na jaký je úrovni. 20. úrovni, kruci, tak to asi nemáme šanci na něho. Tomuhle bych se radši vyhnul. Tak, ještě tady potom jsou jedny zásoby, ale... No vida. Tak, plus ještě poklady, který jsem tam ještě nevybral. Tak, já naštěstí mě pořád neví tenhle ten a tamhle jsou ještě ty jedny zásoby. Kruci, počkat. Tadyhle radši už budu sprintovat. Tak jo, kde to má být, ha? Někde tadyhle? Jo, vypadá to, že jo. Tadyhle je ta truhla. Kde jsme měli nějakou přilbu, blablabla. Tak, počká, teďka ještě ta jedna. No, tadyhle jsou ještě ty zásoby, takže na to vlítneme hnedka. A tamhle je ta truhla, fajn. No dobře. Tak, teďka ještě teda poslední věc v tomhletom outpostu a to je ten poklad. Poklad, který je přímo pod námi. Tak.
Tak, tohle to se hodíme. Doufám, že mě tadyhle ještě nikdo neodhalí. Já se musím mít teďka pro ten poklad. No, tohle to bude složitější. Plus je tam ještě nějaká stráž. Tak, tadyhle je. Skvělý. No, vydá. A máme to. Tak, ještě tady se jmeme tohle. A můžeme odsud vypadnout. Nádhera, to bychom měli všechno. Sakra, tady s tímhletím podle mě toho moc neuděláme. Tady tenhle ten má vážně dost životů. To chce si zavolat rychle koně, wow. A raději mu ujet, protože tohle to by bylo vážně nebezpečný. Se pouštět do takovýhle souboje, takže tak. No a pro dnešní epizodku už to bude teda tak všechno, takže jestli se vám tadyhle ta část líbila, budu rád, když dáte like. Popřípadě necháte na mém kanále odběr. A pro dnešní část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.